Čau, čau, zdravím všechny Minecraftiáky, vítejte u 13. dílu a tentokrát už to budou slibovan pistony a dneska to budou jednoduchý piston dveře. Takže určitě hned se na to vrhneme. Já jenom taky malý upozorněníčko, že nevím, jestli dneska nebude nějaký menší fail, nebo taká i ta energie v mém hlase je určitě znát, že je menší. A to je z důvodu, že včera jsme byli tak s kámošema popíjet a dopadlo to tak, že jsem usínal doma asi ve čtvrt, teda v půl čtvrtý. Takže jsem trošku takový přetažený, ale slíbil jsem ten díl, že bude dneska. Takže jsem si řekl, byl bych blbej, kdybych ho neudělal, takže doufám, že to společně nějak přežijeme. Takže ty dveře rovnou si takhle vyznačíme, nějaký ten, takhle prostě jednoduše, takhle. A ty dveře budou tady, což je teda určitě, možná by se dalo říct, že i nepraktický. Protože ty dveře vlastně budou, jakoby nebudou to skryté dveře, určitě bude to vidět. Nějaký skryté dveře v knihovnách a tak podobně, k tomu se dostaneme určitě taky, ale já myslím, že zatím je na to čas. Takže prozatím myslím, že by to prostě stačilo takhle. A to je hlavně z důvodu, že... Že prostě opravdu něčím se začít musí, že jo, když jsem začínal s Minecraft Boxem Redstonem, tak jsem taky si udělal jenom jednoduchý double doors bez skrytí podzem, tady jsem si řekl, že udělám jednoduchý normální dveře, už je teda podzem skryjeme. Ale co jsem chtěl říct, tak určitě s pistolema je jeden docela velký problém a to je, že opravdu docela dost těžký je schovat podzem. Což určitě, jestli už někdo zkoumal nějak víc ty pistony, tak určitě ví. Ale opravdu je to docela těžký, no. Uvidíte hned. A je vlastně potřeba docela zamakat a využít jednoho jednoduchého principu, který pistony jsou podle mě dobrý. A to si hned ukážeme. Že vlastně blok, na kterým stojí piston, tak ten zároveň vede i ten redstone signál. Takže například, když já bych si to udělal takhle, třeba uděláme to takhle, takový základ. No a rovnou, když už si sem takhle připojím páčku, takhle, takhle jsem fláknu a jak můžete vidět, já už můžu ten piston má ovládat, ale je to přesto, že prostě k němu ten redstone signál nemám navedený, ale mám navedený na ten blok pod ním, což doteď prostě vůbec nebylo, že třeba i když chcete napojit torč na ten blok, tak musíte přímo na ten blok, nemůžete na nějaký jiný. Takže tohle je myslím obrovská výhoda pistonů a určitě to umožňuje schovat ty části nebo skoro všechny ty obvody pod zem, což je určitě dobrý, protože já nevím, jestli to i bylo v tom piston modu, ale já vím, že když jsem zkoušel ten piston mod, tak mi tam dělal hodně problémy to schovávat pod zem a teď jsem něco tak zkoušel a takhle myslím, že to je opravdu dobrý, takže pro ukázku to myslím stačilo. Jak určitě jste si všimli, tak používám sticky pistony, které jsou vlastně jakoby takový lepivý, takže ty nám vlastně zajistí to, že ty bloky se nám budou i vracet, protože takhle, kdybychom tam dali jenom normální pistony, tak by se nám to asi moc nevracelo. Takže jako otvírací systém nám bude sloužit pressure plate na obou stranách, kdy tedy to dá, no to je jedno. Takže určitě navedeme si signál od pressure plateu a ten si navedeme už rovnou k prvnímu pistonu. Já si tady ještě odkopu pár těch bloků a rovnou ho takhle natáhnem. Tady bych doporučoval se nechat místo, to z jednoho jednoduchého důvodu, který teda pak uvidíte. A rovnou bych ho tady takhle napojil, přesně takhle. Je to to vřem, že až to bude hotový, tak si ještě podajeme s inventorama, protože jak si určitě spoustu z vás všimlo, tak některý ty signály u těch pistonů se musí různě přehazovat, tak jste viděli teď, jak jsem to schoval. Takže dneska to bude opravdu asi stát za prd, protože opravdu nějak nemám energii, což teda asi doufám, že chápete. A já se za to omlouvám, ale včera jsem to odložil kvůli tomu, že jsem byl právě unavený. Jsem si říkal, no, budu odpočívat, abych byl zralý na tu chlastačku. No ale nakonec to dopadlo teda, takže prostě já jsem, ježiš marlaky, že jsem prostě na té chlastačce trošku zůstal, no a dopadlo to tak, jak to dopadlo, no. Určitě bylo to zajímavý, poslal jsem spoustu nových lidí, ale to myslím, že vás nemuselo zajímat. A takže vidíte, jeden piston už máme napojený a teď samozřejmě ten druhý. Takže tady jsem se jenom spojil dvoma
pressure platey, protože aby šlo otvírat ty dveře z obou stran, jo. Samotný tenhle piston si taky napojíme pomocí toho systému, který jste mohli vidět předtím. A to je, že vlastně my bychom to mohli udělat i takhle. Že rovnou tu toč jakoby flákneme k tomu. Takže to uděláme jen už úplně takhle. A spojíme to takhle. Takže tak, určitě můžete vidět, že já už jsem jenom prostě naflákám hlínu, tak už to nikde nebudu přerušovat žádný obvůdek a tak podobně. Takže to bude fantastický a teď zkusíme. No a funguje nám to krásně, to jsem teda nečekal, já jsem tady, když jsem to zkoušel předtím, tak jsem ještě zkoušel nějaký invertory, ale teď koukám, že jsme to zvládli úplně fantasticky a rychle. Čas 5 minut 40, což je určitě pěkný teda. No ale já jsem si prostě říkal sakra, čím začít a jako napadlo mě samozřejmě spoustu věcí, já už jsem zkoušel i nějaký ty vykukovací nápisy a tak podobně, ale říkal jsem si, tak budu začnem něčím lehkým, že jo, a ještě dneska v tom stemném stavu jsem si říkal, že nemá cenu zkoušet něco složitějšího, protože by to nemuselo dopadnout zrovna slavně. Takže jsem si řekl, ano, dobře, uděláme jednoduchý dveře. A tak, takže ty brďo, to nějak uteklo, to jo, ten díl bude stát teda určitě. abych to řekl, no, tak přímo, ale bude stát za prd. Ale určitě, co ještě je dobrý říct, tak je, že vlastně ty pistony určitě vyžadují docela dost místa. Jak jste viděli, tak tu ten obvůdek se pěkně schoval pod zem. Ale jak vidíte, tak stejně tady na ty strany stejně musíme schovat ten obvůdek tak, že ty strany, a vlastně kdybych to chtěl schovat takhle, tak by ty zdi museli mít tloušťku 3, aby jsme prostě schovali kompletně celý ty pistony a nebyly vidět, což je určitě docela nepraktický. Pak v nějakých jeskyních a tak, jako určitě, nevím, nevyplatí se to asi dělat někde v baráku, ale v nějakých jeskyních a tak podobně určitě. A i třeba je to dobrý si, jako pak i třeba v těch barácích je to dobrý si pohrát, ono když tam pak máte zeď, tak ono je to stejně jedno. Takže jako, já si zase myslím, že zase až tak náročné na to místo to není, ale určitě, jelikož piston má tu texturu trošku jinou, ale nemohli udělat třeba koblu, no, ale tak jako je to úplně jedno. Já už zase plácám, ale můžete vidět, je to úplně opravdu základ. A jenom jsem si řekl, že do příštího dílu bych mohl přichystat, zase aby to nebylo jenom o dveřích, tak bych si mohl přichystat takový vlastně světlo pomocí pistonů, že přijdete, šlápnete, zmáčknete nebo zatáhnete a rozsvítí se vám krásně celá místnost nebo celá ulička. Takže na to se určitě taky těšte. Dál vám doporučím i facebookové stránky, které najdete na facebook.com/minecraftbox, už se mi podařilo zprovoznit takhle tu ten odkaz. Dál určitě vám dám na konec videa, vám dám odkaz na náš, teda chci říct na Ježichovo Let's Play. A na ten bych určitě doporučil kouknout, protože Ježich tak hrál a stál se mu takovej bug, který souvisí i trošku se mnou. A vlastně celý svět Minecraftu teď neřeší nic jiného, než noč si z nás všech udělal obrovskou srandu, obrovský prostě bug to byl. Doteď si neví, jestli to byl bug, nebo jestli to noč udělal schválně, ale a priori už bylo, takže počítám, že mu tam něco se trošku porouchalo. Ale každopádně doporučuju na to kouknout, protože to bylo docela fajnový. Je to na dva party, ale já myslím, že vám to vadit nemuselo a určitě zkoukněte. Takže tak, 8 minut 33 sekund, no to běží, tam ještě můžu ukázat něco, no asi ne. Já myslím, že to, co jsem dneska ukázat chtěl, tak jsem ukázal. Ještě jednou se omlouvám za tenhle slabší díl, ale tak už to prostě bývá a tak další díl určitě, co by mohl být. Tak by mohl být někdy v průběhu týdne, ne, myslím, že tak sobota tato ne, ale někdy ve středu, možná už. No uvidíme. Asi tak, já ještě na závěr, co bych vám řekl. Ještě určitě možná dneska asi ne, ale v nejbližších dnech začnu pracovat na něčem, což myslím, že v českém Minecraftu nemá obdoby, ale to je ještě hodně daleko, takže taky malý spoilerýček, ale už myslím, že by to fakt stačilo, já zase 5minutový tutoriál, kecám tu 10. Takže se mějte, těšte se na další díly, testujte pistony a čau, ahoj.